Příjemné sobotní odpoledne, dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal tady ve sportovním areálu tělovýchovné jednoty Sokol v Broumech. Vítám všechny maminky, tatínky, babičky, dědečky, ale především děti, pro které je dnešní odpoledne připravené. Dětský den, který pro vás organizátoři připravili, má podtitul Ukaž, co umíš. To znamená, že děti budou tady v prostoru hřiště navštěvovat jednotlivá stanoviště a plnit určité úkoly. Po splnění těchto úkolů dostanou všechny děti odměnu, která jim bude vydána tady na tribuně vpravo nahoře v tom posledním okně. Já to ještě během odpoledne zopakuji několikrát. Dovolte mi také, abych představil všechny organizace, které se na dnešním odpoledni podílejí. Jsou to Sbor dobrovolných hasičů Broumy, Klub Matýsek, dále místní skupina Českého rybářského svazu Broumy, dále Český červený kříž Broumy, tělocvičná jednota Sokol Broumy, tělovýchovná jednota v Broumech, myslivecké sdružení Oupoř Broumy, člen Českomoravské myslivecké jednoty a také Lesy České republiky, lesní správa Křivoklát, kterou tuším zastupuje pan Šebek z Kolen. Dále se podílejí na dnešním odpoledni hospůdka na hřišti pana Vlacha, která vás bude občerstvovat. A další skupina dobrovolníků, které uvidíte na jednotlivých stanovištích. Takže já vám přeji všem příjemné odpoledne, dětem hodně zážitků. Není to žádná les, svítí zpět a příště, já stále někam čekám, a to je moc špatná věc, já stále volám, takže nic nevychází, jak ty, ale je to divný, proč já se nedochvil. Jedna informace pro děti, pokud už jste splnili úkoly na všech stanovištích, můžete si vyzvednout odměnu, jak už jsem říkal, tady na tribuně vpravo v tom otevřeném okně, vidíte tam dvě dámy a ty vám odevzdají balíček s odměnami za splněné úkoly. Přátelé, dovolte, abych ještě doplnil úvodní informaci o žadatelích dnešního odpoledne pro děti. Samozřejmě jedním z pořadatelů, který zaštíťuje dnešní odpoledne, je také obec Broumy, kterou zastupuje pan starosta inženýr Petr Ubry. Viděl jsem ho tady také někde v akci a důležité místo zaujímá také takzvaná místní akční skupina Mezihrady,
což je takové zájmové sdružení, jehož prostřednictvím tečou do obce prostředky z Evropské unie na kulturní a společenskou činnost. Těchto akčních skupin je v republice celkem asi 170. Doporučuji vám také návštěvu zajímavé výstavy sbírky motýlů a brouků tady v budově, kterou shromáždil pan Kohout. Ale tam máte výrobky z pedigu, možnost zhlédnout a také nějaké dřevořezby a fotografie. Takže až oběhnete jednotlivá stanoviště, můžete se podívat na tuto zajímavou výstavu. Takže ještě jednou mi dovolte, abych vám popřál příjemné odpoledne a spoustu hezkých zážitků na jednotlivých stanovištích. A teď pojď ke mně. To bude líbí.
teda, že ti poradí. Jo. Tady ho znám, že dorku. Kde žije ta vidra? To je vodě správně, chytá ryby. Ještě něco poznáš, třeba tady, co leží? Super, prasečná děta. Tady mají maminku a tady je táta. To je samec od prasete. Tady třeba tohle poznáte? Ale žijeme si. Podíváme se na obrázky, jo? Tady máte sluška, dáme kůře, ta patří jak to jsou malý bažantovci. Tak super, máte kartičky? My máme tady. Jo. Tak bych si ji vyzvedl. Já teď jsem jí dal hlavou vzhůru, ale je tam. Tak děkuje. Prosím. Je tak. Počkejte, kdy tam je cukrý hasiči. Tam je cukrý hasiči. No, tam je cukrý a další. Tady je tady vytrojený, tady je taky takový vytrojený. Ještě to je dobrá. Jo? Ještě. Jo. No, rugby je taky dobrý. Tak. No.
Večera na návsi pod starou lípou. Hostinský Antonín Kučera vyvalil soudeček s pípou. Nebylo to posvícení, nebyla to neděle. V naší obci mezi kopci plnili se korbele.
Byl to ten slavný den, kdy k nám byl zaveden elektrický proud. Byl to ten slavný den, kdy k nám byl zaveden elektrický proud. Střídavý, střídavý, silný elektrický proud. Střídavý, střídavý, zkrátka elektrický proud. To tu všechno byl. Okresní a krajský inspektor, hasičský a recitační zbor, poblíž obecní vámi, tříčlenná delegace správy, zástupci nedaleké posádky, oddělení poručíka posádky, početná zbor. Žádnej vlak ani nákladník nestaví na duši svým, jak zvárenej duši s tím, jak zvávenej